Vážení spoluobčané, přátelé, na prahu roku nového je dobrým zvykem ohlednout se za rokem uplynulým a pojmenovat vše významné, co nás v roce příštím očekává. Rovněž je v této chvíli potřebné z důvodu konání komunálních voleb v závěru roku 2014 zmínit se již o uplynulém volebním období, období významných investičních akcí realizovaných v našem městě. Vlajkovou lodí těchto akcí za čtyřleté období je bezesporu realizace vjezdu do průmyslového areálu Toma křížením se železniční tratí. Jde o mimořádně finančně náročnou akci, kdy vysoutěžená cena pro realizaci je v objemu 102 milionů korun, z toho dotace z regionálního operačního programu Střední Morava více než 53 milionů korun. Větší část stavby proběhla v roce 2014, úplné dokončení pak bude realizováno v roce následujícím. Překlopením dopravní obslužnosti průmyslového areálu Toma mimo obytnou část města pak dojde k významnému sklidnění dopravní zátěže v oblasti nadjezdu, nad železniční tratí, Staré kolonie a obzvláště v ulici Nerudova. Z dalších významných investičních akcí z oblasti dopravy bych zmínil zhotovení páteřní cyklostezky Otrokovice-Zlín a celkovou rekonstrukci dětského dopravního hřiště na Trávníkách, které v této chvíli patří k nejmodernějším v celém Zlínském kraji. Významné investice za celé čtyřleté období byly nasměrovány rovněž do oblasti školství, modernizace vybavení otrokovických základních škol a přírodovědných učeben, zateplení základní školy TGM a Trávníky, rekonstrukce školních hřišť a školních zahrad u mateřských škol. Rovněž zřízení nových tříd pastelkové mateřské školy bylo významným krokem, kterým jsme v našem městě vyřešili potřebu dalších míst pro děti a tak se zařadili mezi těch málo měst v České republice, které mají dostatečnou kapacitu pro umístění všech žadatelů. V oblasti kultury bych pak zmínil vznik kongresového sálu v Otrokovické besedě, digitalizaci kina, která umožňuje představit otrokovickým občanům i nejnovější filmové tituly, rekonstrukci kavárny, vznik turistického informačního centra a městské galerie. Nejvýznamnější investicí v oblasti sportu byla revitalizace tzv. Starého hřiště na Bahňáku a vznik sportovního areálu Baťov. Z dalších významnějších akcí bych zmínil revitalizaci severovýchodní části náměstí 3. května, obnovení monitoringu ovzduší ve městě a dokončení rekonstrukce stupaček a jader v bytovém domě na ulici Školní, bývalém Senioru A. Za zmínku rovněž stojí významná úspora v platbě za elektrickou energii, kdy jsme po centralizovaném nákupu na burze ušetřili za poslední dva roky více než 3 miliony korun, a po provedeném tendru na poskytování telefonních služeb šetříme více než 70% původních nákladů. Rozpočet na rok 2014 ve výši 360 milionů byl konstruován jako vyrovnaný a v této chvíli, i když nemáme ještě všechny údaje k dispozici, bude s největší pravděpodobností splněn. Uplynulý rok byl rovněž významný v oblasti dalšího směřování rozvoje průmyslové výroby. Došlo k mírnému oživení výroby, když nejvýznamnější firma ve Zlínském kraji, Continental Barum, vykazuje velmi dobré výsledky, rovněž Mitas si vede dobře a taktéž většina firem sídlících v průmyslovém areálu Toma. Rovněž větší částí z ostatních firem, které mají sídlo v Otrokovicích, se daří. Nezaměstnanost v našem městě je dle údajů úřadu práce aktuálně téměř na stejné úrovni, jak v roce předešlém, tedy ve výši 7,2% a patří k nejnižším ve Zlínském kraji. Míra spokojenosti a kvality života v našem městě, ale i v městech či obcích jiných, není dána pouze rozvojem průmyslu, i když je to záležitost veskrze podstatná, ale i možnostmi, které město občanům nabízí. Již dlouhodobě podporujeme spolkovou činnost, jak v oblasti kultury, sportu či jiných zájmových skupin. Výsledkem je stále se rozšiřující paleta nově vzniklých spolků, které obohacují kvalitu
a pestrost života v Otrokovicích. Rovněž v oblasti sociální jsme pokračovali v podpoře dalšího zkvalitňování sociálních služeb v našem městě. I nadále jsme podporovali projekt veřejné sprchy a tzv. Seďárny, kde jsme umožňovali občanům bez domova přečkat případné mrazivé noci v teple, kdy rovněž měli k dispozici porci teplé polévky. Prohlubovala se i spolupráce s dalšími poskytovateli sociálních služeb či organizacemi pečujícími o znevýhodněné občany. Samozřejmě je nutné říci, že jsme vnímali skutečnost, že nejsme město bez problémů. Přetrvával občasný zápach na bahňáku, nedostatek parkovacích míst, neohleduplnost některých spoluobčanů při rušení nočního klidu či nerespektování smluvených pravidel při pořádání hudebních produkcí, obzvláště pak v letním období. I když došlo v těchto oblastech k mírnému zlepšení, nejsme s aktuálním stavem ani zdaleka spokojeni. Jak jsem již zmínil, na sklonku 2014 proběhly v celé České republice komunální volby. Účast v Otrokovicích byla mírně podprůměrná, nicméně občané dali najevo, koho by si přáli mít na radnici. Vznikla ta koalice České strany sociálně demokratické, volebního uskupení Nezávislí a občané OE a politického hnutí ANO 2011. Společné programové prohlášení, které si můžete přečíst v posledním vydání Otrokovických novin, pojmenovává oblasti, které všechny tři subjekty považují za nejdůležitější. Dohodli se, že k nejvíce důležitým patří stabilizace městských financí a postupné snižování zadluženosti města, důsledná péče o městský majetek, která by měla vést ke snížení vnitřního dluhu. Další investice pak odpovědně směřovat právě do této oblasti. Rovněž pak se všichni shodli na podpoře nulové tolerance hazardu, zachování současné výše místních daní a poplatků, většího zapojení občanů do chodu města, zlepšování kvality životního prostředí a ovzduší obnovou a rozšiřování městské zeleně, doplňování a modernizace protipovodňových a protizáplavových opatření. Mezi další priority pak rovněž patří rozšíření dopravní obslužnosti městské hromadné dopravy do okrajových částí města, zpřístupnění dalších zahrad mateřských škol veřejnosti, zvýšení kapacity bezpečných dětských hřišť a podpoření jazykového vzdělávání dětí na úrovni základních škol prostřednictvím rodilých mluvčích. V neposlední řadě je to pak podpora kultury, sportu a kvality poskytovaných sociálních služeb. V oblasti investičních záměrů je to celková rekonstrukce sportovní haly současně s vytvořením zázemí pro oddíl kuželkářů s výstavbou 4 dráhy, navýšení počtu parkovacích míst ve všech částech města, včetně poskytnutí finančního příspěvku ve výši 10 000 korun na vybudování nového parkovacího místa na vlastním pozemku, revitalizace výměníkové stanice u základní školy TGM pro potřeby školní družiny a zájmovou činnost, pokračování v cyklospojení všech částí města s páteřními cyklostezkami, podpora urychlení dobudování jihovýchodní části obchvatu R55, příprava území pro výstavbu rodinných a bytových domů, deklarace podpory výstavby marketu v místní části Bahňák, rekonstrukce a modernizace stávajících sportovišť na území města s využitím pro širokou veřejnost a budování zastávek a zálivů u městské hromadné dopravy. Zcela na závěr bych se tak jako v loňském roce rád zmínil, jak jsme se v roce 2014 umístili v soutěži o nejkrásnější obec či město v České republice, kterou každoročně pořádá celostátní informační internetový portál region.cz. Zatímco v loňském roce jsme skončili na 4. místě se ziskem téměř 32 000 preferenčních hlasů, letos jsme zvítězili, když pro naše město hlasovalo 46 112 respondentů. Samozřejmě, že máme z tohoto výsledku velkou radost. V této chvíli bych chtěl proto poděkovat všem, kteří se o tento úspěch zasloužili, a to jak občanům, firmám, tak v neposlední řadě pracovníkům technických služeb,
kteří se starají o městskou zeleň. Vážení a milí spoluobčané, do nového roku 2015 vám přeji v prvé řadě hodně zdraví. Hodně zdraví a energie na překonávání problémů a překážek, které si nás v průběhu roku zcela určitě najdou. Dále pak, aby nescházelo štěstí, láska a porozumění vašich nejbližších. Nám všem pak přeji, aby se nám dobře žilo v našem krásném městě v Otrokovicích.